Tohle všechno najdeš na porty.store. Dneska budeme doručovat balíky. To jsme my? Tak, máme tady nějaký obchod. Vypadá to na podzim. Je tady prázdno. Tamhle se týpek nudí. Co to tam hoří? To je nějaká lampa zničená. Tvůj den začíná jako každý jiný, ale něco se na tomto dnu zdá být divný, nevím. Nádherný intro. My nechceme intro, my jsme ADHD generace, my chceme hrát hry. A to jsem pravděpodobně já. A plus delivery. Je tady víc konců klasicky. A to už jsem já, výborně. Tak, máme tady zásilku, tu si vezmem a kam jí máme dát? Je tady někde napsaný, kam to, počkej, co to je? Jo, já jsem si už myslel, že je to lednička. Co by byla hodně malá lednička? Kam to máme dát? Sem? Nebo do schránky to máme narvat? Hej, co mám dělat? Je tady adresa. No, nějaká tam asi bude, ale to, jo, hele, 204. OK, to by mělo být tady, jestli se nemýlim. Oh, výborně, zaťukáme, ding dong. Teda, what the fuck, ding dong. Hele, noob, s motýlkem. Omlouvám se, dělám svoji práci. On je na mě opravdu nasranej za to, že mu vezu balíček. OK. Nepamatuji si, že by jsem něco objednával, nebo co jsem objednával. Já mám, mě to je jedno, prostě je to tvůj balík, já ho tady nechám, nech ho tady ležet, hoď do koše, je mi to jedno, já ti ho dám. A konec, balíček doručen, dámy a pánové, tohle je všechno pro tohle video, dejte like, odběr a čus. Auto první. Oh, tady bylo auto. Můžu tady objevit takový konec, že se nechám přejet? To by byl jediný happy end v mém životě. Hej, koukej, jak se mi ta hlava otáčí. Ty nemáš odběr na tady tom kanále. Já jsem se fakt mohl nechat zabít. A fakt je to konec. Bobovo auto. Neříkala ti máma, že se máš rozhlídnout. No, víte co? Já si tady vezmu nějaký peníze. Jo, tady můžu něco vyhodit. Ty peníze vyjazovat nebudu. Co pak je to tady? To je nějaká brambora? Nebo co to je? Tf? To je brambora z Portal 2, ne? Když to mluví. Oh, málem mě znova přijal Bob svým autem. Já každopádně můžu sbírat kytičky, nemůžu. Já zkusím znova do tady toho baráku, ale tentokrát bez balíčku, ale ono to nejde. OK, nevadí. Já si tady vezmu nějaký, co to je? Tix? To jsou ty, ne? Stravenky, nebo nevím. O, oh, co pak to tady máme? Tady máme nějakou tajnou zprávu. Můžu tam, jo, hele, můžu tam jít. I was crazy one day, locked me in a room, Nebudu to číst, kámo. Ale zajímavý, možná tady má někdo nějaké problémy, já chci pomoct. Hele, nemůžu nasednout do auta a jet? Jo, počkej, já můžu nasednout do auta a odjet prostě. Já to můžu lívnout. Let's go, tak já to lívnu. Ale trvá to nějak dlouho. Nastartoval jsem a jedu. Opravdu? Si odmítl doručit balík. Konec? Nedoručen. Lazy much? Ano, jsem velice lazy. Máme tři konce, já si vezmu balíček a půjdu ho doručit někam jinam, hele, možná ho můžeme doručit sem, už tady to vypadá, jako kdyby tady někdo nebydlel a pravděpodobně asi i nebydlí. Oh, počkej, co to tady je? What? Kamo, co to tam je? Hodně zajímavý. No, nevadí, hele, s tím balíčkem můžeme ho hodit na zem? Nemůžu. Ten balíček jsem sebral, už ho musím držet, co je tohle? Já můžu zaklepat tady na ty dveře. OK, zaklepem. Tuky tuk, kdo pak to je? To je váš balíček, nějaký týpek s VR-kem na hlavě. Hello, mám tady pro vás balíček. Počkej. To je pro něj? Já jsem si nic neobjednal. Jo, já to asi můžu doručit do jakýkoliv baráku chci. Prostě si vemte ten balík. Ano, jo, hele, borec mi říká, že to mám dovíst tam do toho 204 baráku. Takže to bylo správně a konec je špatný dům. Jo, jo, to je hrozně vtipný, jako každý průměrný sitcom. Nejvtipnější věc na světě. Čtvrtý ending. Počkej, mně zmizel ten balík. Hele, ono. WTF error? Co? Cože? WTF? Co se, kámo, stalo? Hej, tak tohle mega nechápu. Tohle není žádný fucking roleplay trapnej, vole, pro pětiletý děcka. To se teď fakt stalo. Já bych si s tím takovou práci nedal, nebojte. Na to jsem moc línej. Oh, I don't know. Sarkazmus, jaký? Já sorry, já jsem to nečetl. Jste za týpka, kámo? Rachel? Rachel? Viděl jsem obrazovku, která říkala, že nějaký data, jasně, to samý co já. Zajímavý. Nerozumíš tomu? Rozumím všemu. Až na to, že nerozumím absolutně ničemu. Hele, moje postava už je nasraná, koukej na to, už jsem radšim. OK? Co to je? Co se stalo? Proč je tady tma? Ending? Backrooms? What? Co? Dobře, máme pět konců. Balík máme zpátky, já ho vezmu. A dáme ho do... Počkej, já ho můžu dát i sem? To minule nešlo. Let's go. Nějaký dusk. Oh, hej, kdo pak seš? Já jsem od České pošty. Doručil jsem vám balíček, který jste si objednal před 5 lety. Špatná adresa. Jo, špatná adresa. Moje chyba, omlouvám se. No, no. Byla jsem uprostřed něčeho důležitého, abyste mě vyrušil. Ojojoj, to bude bitka. Počkej, cože, že vybouchne. OK. Konec. Špatný dům. Znova, výborně. A bude se tohle počítat jako nový konec, nebo ne? Ne, nebude, OK, nevadí. Nicméně, beru si balíček, tady týpka obejdu a zkusím do nějakého jiného baráku. Hele, tady máme nějaký stany, tady někdo stanuje, nějaký homeless. Já si tady vezmu tyhle ty stravenky. Děsivá jeskyně, tak půjdeme do jeskyně. Můžu se nechat zapálit, já bych se zapálil. Koukejte na mě, jak jsem celý žhavej. Oh. Dobrý, jdeme sem. Možná někdo bude chtít tento balíček. Můžu jít zpátky ven, a nebo můžu jít dál a tam je kachnička. Hezký. Don't mind this fella. Čau, chceš balík? Asi nechce, OK. Co ty kačenko, co je to tady? Chleba, můžu položit chleba? Já nemám chleba. Dones mi kousek chleba a dám ti konec. OK, ten potřebuju. A nechceš balík? Hej, co mám dělat s tím balíkem, ale? Dobrá, jdeme pro chleba. Pravděpodobně bude někde v obchodě. Logicky, kamu, what? Jaký easter egg tady máme? Tady si vezmu další peníze, děkuji. Na
Nápověda: sněz levitující sendvič. A kdy mám najít levitující sendvič? Hele, mám tady nějaký klíč, kamo, tady je věcí, ale už mám plný inventář, bohužel. Nevadí, nemůžu ten. Počkej, já to můžu vyhodit do koše možná, ne? Hej, já ten balík hodím do koše. Let's go! A to nebude další konec? Asi ne, škoda. Já si tady poberu nějaký ty peníze a možná budu mít peníze na chleba. Tamhle je ten sendvič, tady levituje. Hej, to je Steam Fortress. Chleba! Počkej, to stojí tolik. To stojí tolik. What the fuck? Hej, počkej, já ho ukradnu, ten chleba. Já ho ukradnu. Zdar! Oh no. To se dalo čekat. Jo, a to je ten týpek, co se mnou byl v backrooms. Hej, já ten chleba potřebuju pro kachničku. Chápeš to? Nerozumíš vůbec, v jaký jsem situaci. Poslouchej mě, buddy. Ty nebudeš disrespektovat mě takhle. Co budeš dělat s tím mečem? Hlavně proč tady stojím? Normálně pojď, uteč. What the fuck, co se děje? Super. Konec, shoplift. Ty nemáš žádné peníze? Ne, nemám. Jako sorry, ale $175 za chleba? To je docela hodně i po inflaci, kámo. No, já si tady vezmu nějaký ty stravenky. Zkusím tady pobrat, co nejvíc peněz půjde. Hele, možná tamhle na zastávce nějaký ty dukáty budou. Halo? Proč je tady tahle krůta nebo co to je? Počkej! Já mám kladivo! A s tím kladivem se možná dostanu tady do toho baráku. Hele, půjdeme, rozhlídneme se, nic tady nejede a jdeme dovnitř. Z druhé strany, kámo, tam byla nějaká díra. Yes! Ne! Jak to, že nemůžu? OK, to mě mrzí. Já co jiného s tím kladivem můžu udělat? Můžu tam umlátit tu krůtu? Nebo co to je? OK, hele, umlátíme ji. Let's go. What the fuck? Co se stalo? To je nějaký tajný konec. Super. Nemáme něco náhodou, hele, tady máme peníze. A co je tohleto? Pod tím bude něco tajného. Ne, aha, to je kostka prostě, se kterou můžu mluvit. Skvělý. Sorry, moje chyba, bro. Počkej, co to je zase za konec? Já se tady opravdu bavím s nějakou kostkou. Tento svět byl postaven kousek po kousku. Ano, správně, ty jsi jeden z těch kousků, který tady jen tak leží. Bude pro tebe nejlepší, když mě nebudeš obtěžovat. OK, tak mě nech prosím tě odejít. Oh, on zmizel! Vezmu si tady peníze, tady nějakou tu stravenku. Já absolutně vůbec nevím, co mám dělat s tím kladivem vůbec. Já si ho ale vezmu, hele, víte, jak při nejhorším ho vyhodím. Tak tady máme ten klíč, jak vyhodím to kladivo, vemem ten klíč a pomocí toho klíče, jo počkej, to je klíč od toho baráku, kde jsem dal ten balíček 204, dobře, mám klíč a tam vlezu, to vlastně není vloupání, ne, když mám klíč, to je jak u SpongeBoba doma, kámo, takový malý ananas venku a vevnitř úplně vila, hezký, moc pěkný, takový prázdný na mě, ty okna docela architekt vymyslel, dobře, každopádně tady týpek spí, já ho můžu probudit, to dělat nebudu v žádném případě, nebo rádio zapnu, je hele, tady je pejsek, co pak tady máme dál, máme tady někde nějaký peníze. Co je tohle? Nějaká farma. Tady je Minecraft door, tady je koupelna, odpadkový koš, co je tohle? OK, extra gauče. Můj pes je žere. OK. Ty žereš křesla? Hezký. Moc pěkný. Co je tohle? Můžu se vyspat asi jo. Tohle je velký blok, který jsem našel. Hezký. Na co si koupit a vystavit figurku, když můžeš ušetřit a venku sebrat bobří kámen a dát si ho domů. Tohle je taky zajímavý. Co je tohle? Já ho okradu a kolik toho budu mít? Dělej, seber to. $500! Exit do house, no to jdu udělat instantně. Zdar, kámo, díky za tvoje úspory, jdu si koupit chleba. Oh no, já jsem to čekal. Žádnej chleba nebude, já ho měl asi zabít tím kladivem, kámo, toho fréra, když spal. Ne, vloupání se, to nebylo vloupání, já měl klíč. Chápeš, že já měl klíč? Jaký vloupání, to je blbost. Máme 7 konců. No a super, jeden jsme dali znova. Oh, tady můžu rozbít tohle, asi teda, nebo já nevím. Znič to. No, nejde to. Tohle není černý trh. Dobře, já to otevřu. Dobrý den. Můžu si tady něco koupit, tady nic není. Tady je to USBčko. Mám na to prachy? Nemám, mám uflusaných $25. Hej, nechcete ode mě koupit kladivo? Tak ne. Hej, vypadá to ale, že budu mít peníze. Mám $47 zatím. To je v pohodě, kámo, potřebuji ještě 10. Co je tohle? No tak, hele, tady je kanál, tady budou želvy ninja, tady je pizza, dělej, otevři to, skáčeme do kanálu, nebo ne? Jo, hele, jdeme do kanálu. Haló? Je tu někdo? Já jsem opravdu skočil do kanálu. Ano, opravdu si to udělal. Tady máme barikády, hezký. Byla tam pizza, takže doufám, že tady opravdu budou želvy ninja. Jestli ne, tak budu zklamaný. A to maximálním způsobem, to bude úplně promarněný potenciál a máme tady nějaký tlačítko. Zničí to falešnou stěnu a odhalí tajnou místnost, OK? Podle mě to maximálně zabije. Želvy ninja, let's go! Oni tady fakt co a žerou pizzu. WTF? Pravděpodobně mě právě zmlátil mistr Tříska. A nebo ty želvy. Kovabanga! To byl 8. konec a tohle byla moje nová práce. Radši zůstanu u toho YouTube. Tak dej odběr.